Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se podíváme na vytvoření uživatelského účtu v Mergado. Nejprve zadáme v prohlížeči adresu www.mergado.cz a po načtení stránky klikneme v horním menu na zelené tlačítko Vytvořit účet. V tomto formuláři je zapotřebí vyplnit všechny položky, to znamená uživatelské jméno, kterým se budeme do Mergada přihlašovat, e-mail, na který nám přijde potvrzovací zpráva o vytvoření uživatelského účtu a je zapotřebí zadat také heslo spolu s potvrzením správnosti zadaného hesla, čili ještě jednou. A je zapotřebí vyplnit také nebo zaškrtnout souhlas s podmínkami služby. V poli pro uživatelské jméno je možné zadávat pouze číslice, písmena anebo znak podtržítko. Jiné znaky zde nejsou dovoleny. Po vyplnění údajů klikneme na tlačítko Registrovat. V tuto chvíli je možné zadat doplňující údaje, jako jsou osobní údaje uživatele. Je možné zvolit jazyk, v jakém jazyce se nám bude Mergado zobrazovat. A je možné zvolit ještě časovou zónu. Stejně tak doporučuji zaškrtnout souhlas s posíláním newsletterů, které se týkají výhradně Mergada nebo informací ze světa zbožových srovnávačů a věřím, že tyto newslettery budou pro vás užitečné. Dále je možné vyplnit firemní údaje, název firmy, IČO a DIČ, pokud jste plátci DPH. Co se týká plátcovství DPH, to je možné nastavit ve spodní části formuláře. A zde se úplně na konci nastavuje fakturační období, to znamená, jak často budou zasílány faktury za využívání Mergada, jestli měsíčně, nebo každé 3 měsíce, nebo půlročně, kdy je za využití Mergada sleva 10%, anebo v případě periody platby na 12 měsíců je sleva 20% z ceníkové ceny. Kliknutím na tlačítko Dokončit uložíme všechny údaje. Pokud něco není vyplněno, co je povinný údaj, tak formulář si to sám zkontroluje a zahlásí, co je zapotřebí ještě vyplnit. Zapomněl jsem vyplnit město, takže jsem jej doplnil. A nyní jsme splnili všechno pro vytvoření uživatelského účtu do Mergada a teď je zapotřebí ještě potvrzení přihlášením se do e-mailové schránky. Tak na e-mail nám byly zaslány instrukce pro aktivaci účtu a následně už budeme moct přejít do Mergada. Přihlásit se vlastně do Mergada. V tuto chvíli přihlášení ještě není aktivní a je zapotřebí přepnout se do e-mailové schránky. Tady nám přišel e-mail aktivace uživatelského účtu a jakmile na tento odkaz v e-mailu kliknu, tak se účet v Mergadu aktivuje. Nyní se můžeme do Mergada přihlásit.